Čau, vítám vás v tohoto videu. Tohoto video se jmenuje Draw My Life. Budu to psát s Fixou a doufám, že si to užijete. Dejte palec nahoru a za to budu fašně hrát. A jdeme na to. Než začneme s Draw My Life, chtěl bych vám něco říct. To je speciální video, protože si dáte 20 odběratelů, tak bude něco speciálního a na této video 100 lajků. Tak bude něco speciálního. Budu mít unboxing. Na N Chotou Mozeland. Já napíšu jenom značku. Budu vám ukazovat, co mi z něho přišlo, budu dělat parkour mýma očima a takovéto věci. Takže si dáte 20 odběratelů a 100 lajků na tohle video, tak to bude do... Tak, takže tohle jenom bylo taková událost. A teďka jdeme k mojemu životu. Všechno to začalo v Prostějově, v Seloutkách. Ne, v Prostějově, kde byla nemocnice a tam jsem se já jako zázrakem narodil. Byl jsem malé škvrně. Vážil jsem 5 kilo a měřil 50 centiáků. Maminka se od mě vážně vychovávala. Doktoři, které ji operovali jenom proto, aby se mě měla a žil bych šťastné, tak jsem byl za to moc rád. Maminka mě docela dobře vychovala. Tatínek, on byl z toho. Víte z čeho? No, to je jedno. Hlavně, že maminka mě měla. A toto bylo úžasné. Pak, když mi byl 1 rok, tak jsem mluvil sprostě a říkal jsem mi jakékoliv věci. Můj strejda měl tetu, její ženu. A tam jsem říkal sprosté slova. A tyto sprostý slova jsem neměl. Ale když mi bylo 5 roků, tak se narodila malé škvrně a ta se jmenovala Verunka. Mohli byste ji vidět v nějakých mojich videích. Vážila stejně jak já 5 kilo. A vážila taky 50 centiáků. Pak život nebyl lepší, žáril jsem. Cítil jsem, že má máma radši Verunku než mě. Však to znáte. Pak když jsme s Verunkou trošku povyrostli, tak se narodilo další malé škvrné a to byl Brian.
Na toho jsme žádali, že šlo nejvíc. Cítil jsem, že ho vážně mají radši než mě a proto jsme s Veronkou žádali. Tak jsem uviděl youtubera Taryho. Když mi bylo 8 let, tak jsem uviděl youtubera Taryho. Ten se mi hned zalíbil. Byl to jako můj nejlepší kámoš. Furt jsem se na něho díval a hlavně jsem i se díval na jeho další kanál a to je třeba Angel to Movement, který jsem říkal na začátku, že si od něho budu něco možná odbírat a tak dále. Angel to Movement a jeho další kanál je tady. Tady vlogy. To mě taky docela bavil. Pak jsem si říkal, že začnu s parkourem. Pak jsem začal točit, když jsem viděl Taryho, jak točil videa, tak jsem začal točit nějaké videa ohledně reakcí z písniček a takových dále těch věcí. Rozhodl jsem se, že když si dáte těch 20 odběratelů, tak budu dělat parkour. Tak, když jsem dělal youtuberování, tak mě docela překážely překážky. Třeba když jsem něco točil s Verunkou, tak vždycky byla úplně urážlivá. Nechtěla se mnou točit, ale stejně si jim do toho nutil, až musela říct jo. Prostě furt do kolečka a doufám, že budu mít tolik videí, že budu mít hodně zhlédnutí. Jestli se vám tohleto video líbilo, tak nezapomeňte dát ten like nahoru a takové ty věci, které byste mohli dávat. Odběr, zvoneček a znáte to. Jestli to dáte, budu moc rád, protože vy v tým vážně podporujete. Vážně udělám parkour mýma očima a takové ty věci, unboxing a tak. Ale všechno, co teďka chci dělat, je jenom kvůli vám, kvůli nikomu jinému, protože vy mi věříte a já to vím. Jestli se vám tohleto video líbilo, tak dejte like, určitě odběr a my se uvidíme u dalšího videa. A čau.